Já vás vítám u dalšího videa na kanále Fotbal 89 a lidi, v dnešním videu budeme střílet do terčů a vždycky zezadu terče je trest a ten, kdo trefí terč, tak ten druhý musí splnit trest. Lidi, máme celkem 4 terče, které jsme pověsili na bránu a já si myslím, že už můžu jít rovnou na svůj první pokus. Hnedka první terč jsem trefil a já můžu jít přečíst, co je trest a Tomáš ho musí splnit. Takže lidi, hnedka prvním trestem je pro Tomáše 10 dřepů s cihlou v ruce, což znamená, že Tomáš musí udělat 10 dřepů a v ruce mít cihlu, kterou jsme si před videem připravili a může jít Tomáš rovnou na to. Takže lidi, já už tady mám připravenou cihlu a můžu jít rovnou udělat 10 dřepů, takže můžu jít rovnou na to. Takže lidi, mám za sebou první trest a můžu jít taky kopat. Takže já už tady mám připravený míč, Michal svůj první pokus dal, já doufám, že budu mít taky štěstí a asi půjdu do dolního levého terče. Tak lidi, tady to škrtlo a znovu můžu jít Michal. A lidi, já jsem se znova trefil do terče a tentokrát můžu jít Tomášovi přečíst už druhý trest a Tomáš ho bude muset splnit. A lidi, druhý trest pro Tomáše je sprint a Tomáš bude muset přesprintovat od branky k brance a zpátky od branky k brance a může jít rovnou. Já jsem tady připravený, abych chtěl udělat i druhý trest. Tak 3, 2, 1 teď. Malem se tady schodil ty terče, ale můžete se kopat. Tady to asi nebyla jenom tyčka, ale asi to nebyl terč. Trefení, takže může jít zase Michal. A lidi, já mám hodně velké štěstí, protože jsem trefil už třetí terč a můžu jít přečíst znovu Tomášovi trest. Lidi, trest pro Tomáše jsou kotrmelce a ty kotrmelce bude Tomáš dělat od jedné branky k druhé brance a může jít rovnou na to. Takže já už jsem tady zase připravený, abych dělal už třetí trest. Doufám, že aspoň jeden terč dneska se střelím, takže já už jsem připravený a můžu už to jít udělat. Tak mi to, Michale, odstartuj. Tak 3, 2, 1 teď. Snažil jsem se to dělat co nejrychleji, ale nepočítal jsem si to a můžu jít asi kopat. Takže já už jsem tady připravený a doufám, že se střelím aspoň ten jeden terč, abych nemusel dneska všechny úkoly dělat jenom já. Myslím, že už by se mohlo uznat. Michale, uznáš mi to? Jo. Takže lidi, já jsem hodně rád, že jsem aspoň jeden terč sestřelil a Michal taky bude muset plnit jeden trest, takže já můžu to rovnou jít odváhat a uvidíme, co
Michal dostane za trest a je to 20 kliků. Takže nebudeme to zdržovat a můžeš jít, Michale, rovno na to. Lidi, já jdu udělat svůj trest a musím udělat 20 kliků a můžu to udělat. Taky lidi, mám za sebou svůj trest, udělal jsem 20 kliků a můžeme jít na závěr videa. Takže lidi, pokud se vám toto video líbilo, rozhodně můžete dát like, napsat nějaký komentář, jak se vám video líbilo, můžete se na náš kanál přihlásit k odběru a můžete kliknout i na tlačítko zvonečku, aby vám na našem kanále neuniklo ani jedno video. Já a Tomáš se s vámi loučíme a u nějakého dalšího videa zase čau.